Zdravím diváky a posluchače YouTubeového a podcastového kanálu Hubspot Petra Horkého. Ahoj. Začíná další zvláštní vydání věnované válce na Ukrajině. Nedávno jsem si chtěl udělat jasno v tom, kde se vlastně vzal ten opěvovaný bohatýr, prezident Ukrajiny Volodymyr Zelenský. Chtěl jsem si dohledat, zda může být něco pravdy na tom zlém, co se o něm šíří hlavně z Kremlu, anebo na tom dobrém, no doslova dokonalém, co se o něm šíří z Ukrajiny. A chtěl jsem si najít, kde je mezi tím domnělým padouchem anebo bezchybným hrdinou skutečný člověk. Nakonec mi v tom pomohl doktor Marek Příhoda z Ústavu východoevropských studií Karlovy univerzity, který mi v následujícím rozhovoru poskytl informace, které nebylo tak snadné najít. Ještě před začátkem klasické zaklínadlo, pokud nám dáte like anebo odběr, pomůžete nám v lepších pozicích na vyhledávačích. Předem díky moc. A pokud byste chtěli tento kanál podpořit ještě víc, přidejte se mezi předplatitele na www.patreon.com/petrhorký, anebo můžete poslat dobrovolné vstupné na účet, který se ukáže během přehrávání videa. Díky moc. A teď se vydáme po stopách příběhu Volodymyra Zelenského od ruskojazyčného malého chlapce přes právníka, herce až po jednoho z nejvíc opěvovaných vládců tohoto světa. Dobrý den, v tuto chvíli navazujeme na již tři, pokud správně počítám, hovory, které jsme natočili s panem doktorem Markem Příhodou. Dobrý den. Z Ústavu východoevropských studiích na Karlově univerzitě. Dobrý den. Určitě chystám, to je vlastně zpráva a hlavně pro naše diváky a posluchače, ať už souhlasí nebo nesouhlasí, nebo se hlásí k jednomu nebo k druhému táboru. Určitě chystám živé vysílání, které se bude týkat historie Ukrajiny, protože tam je x témat, která se objevují a která připomínáte, ale přišlo mi, že ještě před tím živým vysíláním je jedno téma, které mně se zdá, že je opomíjené, že v médiích se o něm nehovoří dostatečně, a to je vlastně příběh toho opěvovaného Volodymyra Zelenského. Muže, který má teď světovou aureolu hrdiny, bojovníka, obránce, ale ten jeho příběh úplně tak jednoznačný není. Takže je možné, abychom si o něm dnes povídali, pane doktore? Budu velice rád. Já myslím, že to dáno tím, že teď opravdu pozornost je soustředěna na ty události přece jenom válečné a moc nezbývá čas na to podívat se do minulosti. Nicméně opravdu nás čeká zajímavý příběh. Zajímavý příběh člověka, který sehrál ve svém životě několik rolí a teď vidíme jednu z nich naprosto nečekanou. Myslím si, že celý svět překvapeně kouká na toho bohatýra, který zejména Volodymyra Zelenského se zjevil opravdu na světových internetových pódiích, abych tak nějak parafrázoval ten způsob komunikace. Ale pojďme na začátek. Kde pak se malý chlapeček Vladimírek narodil? Takže narodil se v roce 1978, no, abychom si uvědomili věk, v kterém se on stává prezidentem a teď je konfrontován s těmi posledními událostmi. To znamená, že teď je nějakých 44, jestli to dobře počítám. Mladý chlap na prezidentskou funkci. Ano, přesně tak. Musíme si uvědomit, že prezidentem se stal v roce 2019, takže musíme ještě pár let ubrat, kdy dostává vlastně do správy velkou zemi evropskou s velkými problémy. To je potřeba říci a čekají ho nelehká léta, protože kromě toho, že teď vypukla válka, tak předtím ještě koronavirus, který velice silně zasáhl Ukrajinu. Pokud jde o jeho zázemí rodinné, tady je jedna zajímavá věc, kterou bych rád asi zdůraznil. Vidíte podle data narození, že je to člověk, který se formuje nikoli v Sovětském svazu, ale po jeho rozpadu. Tedy, co bych chtěl zdůraznit je, a možná během našeho rozhovoru budeme konfrontovat Volodymyra Zelenského teď s jeho nechtěným hlavním soupeřem Vladimírem Putinem, o kterém jsme mluvili v těch posledních dvou rozhovorech. My jsme konstatovali, že Vladimír Putin právě se formuje v době pozdního Sovětského svazu a rozpad Sovětského svazu na něj silně zapůsobil, ovlivnil ho. Volodymyr Zelenský je jiná generace. Generace, která samozřejmě se narodila v Sovětském svazu, vzpomínky na dětství spojuje se Sovětským svazem, nicméně formuje se už v 90. letech. A druhou věc, kterou bych na úvod zdůraznil a jako klíč k pochopení vlastně té jeho nové role a to, jak si vede v této nové roli, je to, že narodil se ve městě Krivý Rih, tedy ukrajinsky Krivoj Rog, jak ho známe tedy z našeho prostředí častěji, ten název poruštělý, což je specifické město. Je to jedno z největších ukrajinských měst.
které se však odlišuje dost tím, že je to průmyslové město, je to takový ten typický příběh města, které jehož vzestup a rozkvět je spojen s těžkým průmyslem. Vlastně základnou toho města je hutnictví především. Těží se tam železná ruda, takže kolem toho města byla vytvořena postupně taková téměř měsíční krajina, kde se získává ze země tohleto bohatství, které se potom v tom městě zpracovává. Tedy město, které opravdu on charakterizuje, on sám charakterizuje v těch 90. letech jako pochmurné, jako drsné. Vlastně musíme si uvědomit, že ta 90. leta velice silně zasáhla postkomunistické státy, konec konců i Československo nebo později Českou republiku, ale velice silně právě ty státy bývalého Sovětského svazu, které procházely nelehkou transformací a ta krize, která nastala po rozpadu Sovětského svazu, právě se dotkla tohoto tradičního průmyslu, této tradiční výroby v těchto východních oblastech. Takže on na jednu stranu vzpomíná s nostalgií a s láskou, je vidět, že má vazbu ke svému rodnému městu, zároveň konstatuje právě tyhle ty problémy a právě to prostředí drsných 90. let je to prostředí, v kterém se formuje on sám a kterého zocelivou. Mm-hmm. Prosím vás, ještě než položím další otázku, měl bych úplně technickou věc. Klepe se nám váš monitor, váš počítač, jestli možná není možné ho pevněji ukotvit, protože ono to člověka zneklidňuje a vyvolává to takové velké napětí v tom, když vás člověk sleduje a ten obraz se chvěje. Já se omlouvám, je to dáno tím, jestli chcete někam to vrátit, jestli máme se někam vrátit. Ne, můžeme normálně pokračovat a navázat dál. Já totiž vím asi, v čem je problém. Já jsem tady se opírám o nohu stolu a teď do ní bouchám, tak asi je to tím. To bude možná ono. Já jsem si myslel, že se to neprojeví, ale... Drama začíná, protože Volodymyr Zelenský začíná studovat práva, kterým se ale pak v budoucnu nikdy nemá věnovat, tak to je zvláštní. Co to bylo za to? Ano. Opět, kdybychom to měli srovnat teda s tím protějškem ruským Vladimirem Putinem, který od mládí směřuje do tajných služeb. Volodymyr Zelenský se hledá ve svém životě. Je tam několik takových křižovatek. Tak zaprvé on původně, jak on sám tedy osobně tvrdí, chtěl být diplomatem. Snil o prestižním institutu, který má zkrátku MGIMO, který na tom posovětském prostoru je značkou kvality. Je to Moskevský státní institut mezinárodních vztahů. Tam on směřoval právě s ohledem na tyhle ty plány, tak studuje intenzivně angličtinu, což teď se mu hodí samozřejmě. A nakonec to dopadlo jinak, zvolil dráhu studia práv, nicméně už nikdy od konce školní docházky v sobě objevuje právě herecké vlohy. Říká, že nějak cítil už od dětství a úspěch právě, který zažil na tomto poli, ho přesvědčil nebo vedl ho k tomu, že se potom věnuje právě té dráze herecké. Takže on vystudoval práva, toužil potom stát se diplomatem, ale jestli to byly večírky, jestli to byl veselý herecký, umělecký život, to se můžeme jenom dohadovat. Zkrátka nakonec se rozhodl, že tady vlastně opustí tu myšlenku toho diplomata a opravdu se naplno vrhl tedy do audiovizuální tvorby. Vlastně tu dráhu diplomata opustil už předtím, pak tedy začal studovat ta práva, která ukončil. Nicméně tam bych zdůraznil jeden moment důležitý v jeho životě. Když byl v 11. třídě, tak zažil mimořádný úspěch. Abych vysvětlil, na posovětském prostoru je taková líheň talentů, televizní projekt, fenomén, který má zkrátku KVN. Kdybychom to měli rozkódovat nějak v češtině, tak by to znělo asi jako klub veselých a vynalézavých. Je to vlastně princip souboje mezi různými tedy jaksi týmy, které soupeří prostě mezi sebou. Právě ta klíčová slova veselých a vynalézavých, tedy mají pobavit porotu a publikum.
A on sám potom bude vzpomínat, myslím, Volodymyr Zelenský, na to, že opravdu to je fenomenální úspěch, když někdo z Ukrajiny, a navíc ještě z takového města, jako je Kryvyj Rih, vlastně uspěje. Takže to myslím, že byl impuls, že opravdu je to něco, co, kde se může uplatnit. A jak jsem říkal, on nějak ty vlohy baviče, komika cítil už od dětství, takže tento úspěch se potkal s něčím, co v něm bylo. Opouští dráhu tedy právnickou, která ani nezačala, a plně, naplno se začíná věnovat právě show businessu a nejenom tedy herectví, ale zároveň i podnikání, a musíme říct si velice úspěšné podnikání. Asi co je potřeba zmínit, když chceme pochopit formování a zázemí Volodymyra Zelenského, jeho rodinu. Kdybychom vzali jeho rodiče, tak jsou takový typiční představitelé něčeho, co bychom řekli sovětská technická inteligence. Jeho maminka byla inženýrkou, jeho otec vystudovaný matematik, který se potom věnoval kybernetice a dokonce se stal profesorem a stál v čele katedry kybernetiky. Takže jenom, jak on bude vzpomínat, potom jeho plány některé se potkávaly s tím, nebo spíše střetávaly s tím, co od něj očekávali právě jeho rodiče a zvláště jeho otec. Nesmírně zajímavé, víte, snažím se v tom dekodovat, kde by mohly být různé náznaky. Tak říkám si, jestli třeba to kybernetické uvažování otce mu mohlo umožnit uvažovat strategicky a pragmaticky dlouhodobě dopředu. Nějaký jako algoritmus ve svých krocích, jestli třeba mohl nacházet. 90. léta, říkám si, jestli třeba to mohlo být, jak byla taková ta divoká éra různých privatizací a nástupu těch různých oligarchů, jestli to nemohlo znamenat, že vlastně přečetl i tenhle ten mechanismus. Je to moc divoké pouštět se do takovýchto dohadů? No, já bych tady zdůraznil jednu věc, o které mluví sám Volodymyr Zelenský, a to je to, že mu jeho zázemí vštípilo cílevědomost a pracovitost. Že tedy spíše než ta kybernetika jako taková, spíš tam byl ten otec jako jeho vzor. To znamená otec, který opravdu tvrdě pracoval pro to, aby uživil rodinu i v těch těžkých letech vlastně pozdního Sovětského svazu, potom na začátku 90. let. Tak vlastně tomu štípilo ten jeho rytmus práce, který opravdu to, že je schopen tedy s vypětím všech sil pracovat na svých projektech, omezit odpočinek a tak dále, to myslím, že teď opravdu, abychom pochopili jeho fungování dnes, tedy v těch stížených podmínkách, jeho vytrvalost, myslím, že tam jsou někde ty kořeny. A když bych se teď chtěl zaměřit na tu jeho v uvozovkách komedianskou kariéru, kterou mu předhazují mnozí jeho oponenti, mně přijde úžasné, že on se velmi proslavil, pokud vím, v adaptaci něčeho, jako je u nás Stardance, jako když hvězdy tančí. A že vlastně poslední velká show nebo velký seriál, kterému se věnoval před svojí prezidentskou kandidaturou, byl satirický seriál, ve kterém on hrál prezidenta. Je to tak? Ano, přesně tak. Já bych možná pár slov na vysvětlenou, protože mezi seriálem a tím, co zmiňujete, přece jenom ještě řada let jeho úspěšné umělecké kariéry, tak jenom jsme skončili u toho fenomenu KVN, s kterým on se potom rozchází a snaží se emancipovat. A jeho emancipace má podobu založení úspěšného, potom vele úspěšného projektu, které se jmenuje Studio Kvartál 95. Ten název pochází od čtvrti, kde v prvém rohu, kde se narodil ten Kvartál 95, kde shromažďuje vlastně skupinu talentovaných lidí, a s tímto projektem potom tento projekt on jaksi nabízí významným televizním kanálům, s kterými spolupracuje. Zpočátku to je kanál Inter, si kontroverzních oligarchů, otázka, kdo z oligarchů na Ukrajině není kontroverzní, Dmitra Firtaše a Valerie Choroškovského, s kterými se rozchází, a potom jak si
tak si přechází na kanál 1 plus 1. A tady je důležitý jaksi moment, který potom se hraje důležitou roli při jeho prezidentské kandidatuře. Tento kanál patří oligarchovi Ihoru Kolomojskému, s kterým potom úspěšně řadu let bude spolupracovat a který ho podpořil i při jeho rozhodnutí kandidovat na prezidenta. V roce 2015 potom vzniká mimo jiné jaksi seriál Sluha lidu, který mimochodem takto se jmenuje i politická strana, kterou Volodymyr Zelenský zakládá. To mě přijde úžasné, to je naplněná postmoderna, Monty Pythoni by z toho měli radost. Ano, ano, přesně tak. Velice populární seriál, stačí se podívat na YouTube, kolik má zhlédnutí, kdybychom to přepočítali i na naši republiku, na naše diváky, tak je to obdivuhodné číslo. A ten seriál, vlastně, kdybychom měli jednou, dvěma větami říci, co je jeho podstatou, seriál vypráví o prostém učiteli. V tom seriálu se jmenuje Vasil Holoboročko, který se stává prezidentem. A je tam jeden pozoruhodný moment, na který jsem si nedávno vzpomněl, právě o kterém mluvil Volodymyr Zelenský v takovém rozsáhlém rozhovoru ještě předtím, než oznámil vůbec svoji prezidentskou kandidaturu. Totiž tam je princip ten, že z poměrně takového skromného, měkkého člověka se stává jakoby tvrdý muž, tvrdý vůdce, tedy představitel země. Když byl na to dotazován, tak vlastně říkal, že tohle jako nemusí prodělávat, pokud by se stal prezidentem, protože se tím jaksi drsným tvrdým mužem už stal, už během tedy předchozích let svého života. A pochopitelně ta filmová postava dělá samé dobré věci, znamená věci, které by si jistě přáli obyvatele Ukrajiny. A to, co je pozoruhodné, je to, že třetí řada tohoto seriálu byla promítána těsně vlastně před těmi prezidentskými volbami. A ta třetí řada obsahuje přímé narážky potom na reálie současné ukrajinské a samozřejmě postavy se jmenují jinak, nicméně za nimi poznáte hlavní konkurenty Volodymyra Zelenského. To je úplně úžasné. Člověku jako nemůže ujít taková ta paralela, jak ve Spojených státech se stal prezidentem Ronald Reagan, který měl za sebou herecká expoze ve westernech, kde tedy naplňoval možná pro některé takový ten americký ideál toho správného chlapa a dostalo ho to, mimo jiné, tedy samozřejmě na prezidentskou funkci. A zase tady u nás v té východní Evropě ten příběh toho ubohého, který vyrostl mezi velkého, silného a spravedlivého, tak ten zase zafungoval na Ukrajině. Říkám si, že jakmile se v České republice objeví nějaký příliš úspěšný politický satirický sitcom, měl bych si začít dávat pozor na to, který z těch herců bude v příštích volbách kandidovat. Asi ty problémy třeba České republiky a Ukrajiny nebo ta očekávání jsou asi odlišná, ale samozřejmě nelze to vyloučit. Jenom opravdu v těch výborných svých projevech po vypuknutí války, pokud si to sledujeme, tak mimochodem Volodymyr Zelenský udělal skvělou narážku právě na Ronalda Reagana, na jeho tedy minulost. Nemenoval sebe, ale bylo všem jasné, že v tom výroku je dosazen svým způsobem on sám. Mm-hmm. Takže jenom jsem chtěl říci, že to umožnilo potom, aby si ukrajinští voliči právě jak si projektovali své tužby do té postavy filmové a samozřejmě ta filmová postava, ten Vasil Holoboročko, se potom přenesl i na Volodymyra Zelenského. Mělo to některé takové veselé momenty, například to, že ta seriálová postava, ten prezident seriálový, jezdí do úřadu na kole. Taková klasická scéna z toho seriálu a byla otázka, zcela vážně míněná, zda tedy opravdu potom Volodymyr Zelenský po svém zvolení jak si přesedne z automobilu na kolo. Tak samozřejmě nepřesedl, ale taková ta očekávání, že jedno jest, tedy Volodymyr Zelenský a seriálová postava, myslím, že u řady voličů byla
A myslím si, že to Volodymyr Zelenský ani svým voličům moc nevyvracel. Takže byl to takový velký předvolební klip, ten seriál, který byl neobyčejně populární, znovu upozorňuji, tedy stačí se podívat na to, kolik měl nebo má zhlédnutí na internetu. A myslím si, že to byl jeden z argumentů ke zvolení hlasování pro Volodymyra Zelenského. Když jste mluvil o tom očekávání, tam je potřeba asi, abychom nějak pochopili, ještě se tomu možná dostaneme, tu atmosféru ukrajinské společnosti na přelomu let 2018-19, kdy se chystají prezidentské volby. Tak obecně bylo očekávání v ukrajinské společnosti, že by měl přijít někdo mimo tradiční politiku. Bylo očekávání nové tváře. Dokonce je potřeba říci, že Volodymyr Zelenský nebyl jediným tím kandidátem, ještě než on se objevil, nebo než vůbec začal se spekulovat o jeho kandidatuře, takovým tím kandidátem číslo jedna právě z toho show businessu, který není moc poznamenán v politice, když on v politice byl Světoslav Vakarčuk, což je frontman skupiny Okean Elzy, neobyčejně populární rockové skupiny, člověk, který je spojen s těmi významnými historickými událostmi novodobé Ukrajiny, a to jak s oranžovou revolucí, tak především potom s tím druhým Majdanem, událostmi přelomu let 2013-14. Takže opět někdo, kdo byl známý, sice, jak už jsem říkal, v politice byl, ale poměrně krátce a očekávalo se od něj, že bude kandidovat. Dokonce byl takový vzájemný souboj slovní mezi Zelenským a Vakarčukem, který jaksi Zelenskýho vyzýval na souboj a tak dále. Nakonec Vakarčuk šel jinou cestou, na prezidenta nekandidoval a založil politickou stranu. Čímž vyklidil svým způsobem pole pro Volodymyra Zelenského, který se objevoval v průzkumech veřejného mínění, to je takové specifikum ukrajinské, že se do průzkumu zařazují i lidé, kteří ještě neoznámili kandidaturu nebo dokonce kteří ještě popírají a tak dál. A už někdy řadu měsíců před těmi volbami samotnými on se objevoval jako jeden z vážných kandidátů. Máme tedy muže, který vystudoval práva, to znamená, měl by normálně z pozice svého vzdělání se orientovat v logice, aspoň v základní logice fungování státního aparátu. Máme velmi cílevědomého muže, který umí kráčet za svým. Máme muže, který je velice populární, dokonce díky té satirické sérii, tak přímo i v politickém kontextu. A máme tedy muže, který velmi dobře cítí veřejnost, velmi dobře vnímá svého diváka, svého respondenta, svého posluchače, potenciálně svého voliče. A musím dodat i poslední věc. Máme muže, který tedy je v kontaktu s některými oligarchy. Protože prezidentská kampaň je drahá věc a na tu i úspěšný televizní herec nebo producent jen tak nenašetří. A dostáváme se tady těsně před ty volby. Jak byste z těchto ingrediencí umíchal začátek politické kariéry? Tak především asi k tomu ukrajinskému kontextu, tedy téma oligarchů v politice a to, jak moc se obejdete nebo neobejdete bez jejich podpory. Na Ukrajině bohužel, a to mnozí konstatují, že to je jeden z těch limitů toho demokratického systému ukrajinského, je to, že musíte mít nějaké krytí. Je to ze dvou důvodů podstatných. Za prvé, styl, jakým je vedena předvolební kampaň. Ještě před těmi volbami v roce 2019 taková ta tradiční kampaň spočívala v tom, že potřebujete mít přístup do médií, musíte mít volební klipy, musíte se objevovat v politických talk show, kterých je celá řada na Ukrajině a musíte mít peníze na vedení volební kampaně a to velké peníze, protože takový ten tradiční styl je to, že oblepíte zemi billboardy. To stojí velké prostředky a pochopitelně to přesahuje možnosti jaksi běžného občana, i kdyby se snažil o sbírání prostředků od svých penců a tak dále. To znamená, musíte mít někoho bohatého za sebou. Není to nic neobvyklého. Volby v roce 2019 v tomto smyslu se nijak nevymykají z ukrajinského normálu.
Vždycky se spekulovalo, kolik poslanců a z kterých stran oligarchové kontrolují. Takovým tím zvláštním ještě jevem bylo to, že dokonce oligarchové nesázejí pouze na jednu politickou sílu, ale mají svůj kapitál vložený do několika osobností. Pokud jde o osobnost Ihora Kolomojského, kterého jsem zmiňoval, o kterém si budeme ještě mluvit, tak častokrát byl spojován právě s jiným politikem ukrajinským, s veteránem ukrajinské politiky Julií Tymošenkovou. Zdálo se, že to bude ten hlavní kandidát, kterého on podpoří. Dokonce to vypadalo, že ty prezidentské volby, minimálně to druhé kolo, se neobejde bez Julie Tymošenkové, což je opravdu zkušená politička. Její kořeny politické sahají až do 90. let, opět spojené s ní některé kontroverzní kauzy, ale je potřeba zdůraznit vězeň Janukovyčova režimu. Prezident Janukovyč, který byl prezidentem v roce 2010, o něm jsme mluvili v našem povídání o Ukrajině docela podrobně. O té době je to hlavní konkurent Viktora Janukoviče, který se ocitl ve vězení. Takže teď má velké šance minimálně postoupit do druhého kola, pokud ne vůbec se stát tedy prezidentkou. Čili podpora ze strany oligarchů není nic neobvyklého. To je něco, co bylo běžné. Oligarchové kontrolují celé poslanecké skupiny a pochopitelně snaží tímto způsobem si zabezpečit svoje majetky tím, že mají vliv v politice. Tohle v ukrajinské politice přichází právě v těch divokých 90. letech, kdy ty poměrně lehce nebo obtížně, to je otázka, nashromážděné majetky, oni se snaží nějakým způsobem zabezpečit proti politickým výkyvům a pochopitelně v jistém okamžiku je napadlo, že nejlepší je mít své koně přímo v politice. To znamená buď to ostudně vstoupit do politiky, anebo mít tedy lidi v politice, kteří budou lobovat jejich zájmy. Opravdu nic nového pod sluncem. A já bych řekl v případě Volodymyra Zelenského, abych přímo uvěděl jaksi na vaši nelehkou otázku, je to, že osobně si myslím, že v tomto případě se potkala nějaká běžná praxe ukrajinské politiky, to znamená oligarcha, v tomto případě Ihor Kolomojský, hledá někoho, koho by podpořil, kdo by byl tedy perspektivním kandidátem, skrze kterého by mohl uplatňovat svůj vliv. Tohle se potkalo jaksi na jedné straně, z druhé strany s nějakým rozpoložením životním Volodymyra Zelenského, který, a já myslím, že tomu můžeme věřit, zvlášť když pozorujeme teď v té poslední době, že chtěl změnit ty jaksi nemoc dobré poměry na Ukrajině a chtěl něco dobrého vykonat pro svou zemi. Tady bych opět nějak to propojil s tím povídáním o Vladimíru Putinovi, kdy jsme to konstatovali i u něj, nicméně má to jinou podobu. Zatímco Vladimír Putin chtěl vrátit Rusko mezi velmoci, chtěl nějakým způsobem zkřísit ten Sovětský svaz, tak Volodymyr Zelenský chtěl vykonat nějaké věci z běžného života, zlepšit život Ukrajinců, jaksi běžný. To znamená ne nějakou velkou geopolitickou hru, ale spíše pohled zaměřený na to, jak běžný Ukrajinec žije, aby se mu žilo lépe. Myslím, že jedno z těch velkých témat jeho předvolební kampaně a to, co on potom nabízí i svým voličům. Jenom ještě předtím, než přišla válka, tak bych připomněl jeden jeho opakovanou myšlenku, která zaznívala, to je, že by rád vstoupil do dějin Ukrajiny jako prezident, po kterém zůstávají dobré silnice. Což každý, kdo cestoval v poslední době na Ukrajinu v těch předchozích letech, chápe, jaký to jak velký problém to pro Ukrajinu byl, stav silnic, což limitovalo investice, vůbec jaksi banální vnitřní turismus a tak dále. To znamená takovéto cíle, jo? Ne velké, sehrát roli velkého vůdce, mimo jiné Volodymyr Zelenský sehrál roli Napoleona, takže Napoleonem rozhodně nechtěl se stát, ale chtěl něco dobrého vykonat pro svou zemi. Tak to bude potom
jak si reflektovat to své rozhodnutí kandidovat. Děkuji. Vrátím se k těm volbám a k jeho nástupu do prezidentského úřadu. Děkuji za tu řeč o roli oligarchů. Je to podle mě velmi dobré, že to zaznívá jednak proto, že spousta, ať už naprosto reálných a pragmatických oponentů Volodymyra Zelenského, anebo i spousta různých dezinformací, které jej mají dehonestovat, se opírají právě o jeho návaznost na oligarchy a na to, že Ukrajina je země vedená oligarchy, takže nebo pod vlivem oligarchů, takže jsem velice rád, že toto zde mohlo zaznít. Na druhou stranu člověk se nemůže ubránit i s tím paralelám v naší zemi, kde prostě vnímá jisté velké podnikatelské osoby, které se snaží získat politický vliv. Pravda je, že si myslím, že ta míra jejich vlivu u nás a na Ukrajině je opravdu nesrovnatelná. Zaplať pánbu za to, klepu to tady na dřevěnou hlavu. A půjdu-li k okamžiku, kdy tedy Volodymyr Zelenský už má na dosah ten prezidentský stolec, na stole se začala objevovat otázka, že on bude chtít rozpustit parlament bezprostředně poté, co se stane prezidentem a jestli to udělá nebo neudělá. A on se odhodlá k tomu pozoruhodnému kroku. Jak to prosím přesně bylo? Právě. To je něco, o čem jsme mluvili. On se skutečně projevil svoji razanci. Bylo taková ta představa právě toho komika, který se stává, nebo herce, který se stává prezidentem. Opravdu tady je potřeba vysvětlit, že kromě toho, že byl komik, bavič, byl herec, ale byl úspěšný podnikatel, který vybudoval opravdu úspěšný projekt a rozhodně nepatřil k chudým lidem, takže částečně si mohl i tu kampaň platit sám, respektive on tvrdil, že mu přispívají i jeho přátelé. Jinak na ta obvinění, že pracuje v zájmu oligarchů nebo oligarchy Kolomojského, tak na to byl vždycky velice citlivý. To, když se podíváme na interview, když mu to někdo připomínal, tak vždycky tohleto rázně odmítal. Je jasné, že Ihor Kolomojský, který přišel o páteř svého biznesu Privat Bank, tak asi sledoval i svůj osobní zájem vrátit si ta svá aktiva. Nicméně, pokud tato očekávání byla, že Volodymyr Zelenský bude poslušnou loutkou, tak se touto loutkou rozhodně nestal. Přichází jeho tedy velká chvíle, to je kampaň, kterou možná bych ještě tady zmínil, tu samotnou kampaň. Protože to je, mluvili jsme o tom, že charakterizovali jsme tak, že tak si tradičně probíhá pomocí jednak nějakých televizních klipů, vystoupení a pak pomocí billboardů. Tohle právě Volodymyr Zelenský rozbíjí. Nabízí nový typ kampaně, spoléhá na sociální sítě. Ta jeho kreativita jeho okolí se projevuje právě v tom stylu té kampaně. To znamená proti veteránovi ukrajinské politiky, kterého jsme tady ještě příliš nezmiňovali a necharakterizovali, protože to byl ten hlavní souboj potom stávající prezident Petro Porošenko. Rovněž tedy, jak si on sám dokonce oligarcha, patří k nejbohatším mužům na Ukrajině. A jak si tradičně vedená kampaň. Jo, tedy očekávání, že porazíme tohoto nováčka tradičními prostředky. Volodymyr Zelenský přijímá výzvu velice úspěšně a vede nový styl kampaně. Spoléhá na sociální sítě, snaží se a budí řečeno, že úspěšně mobilizovat mládež. A to, co bych já zdůraznil jako pozorovatel, to, co se tam tehdy dělo, tak vlastně Petro Porošenko jaksi se stylizuje do té role toho vševědoucího kandidáta. Jo, tedy mám odpověď na všechny otázky, vím, co budu dělat, tak dále. Nicméně Volodymyr Zelenský volí jiný styl. On říká, rovnou přiznává, tím mimochodem vyráží jeden trumf, který drží v rukou Petro Porošenko, já jsem ten zkušený politik a tak dále, mám tady za sebou prezidentství pětileté. Volodymyr Zelenský říká, já vstupuji do politiky nově, což v očích mnoha voličů ukrajinských je obrovská výhoda, že vůbec nebyl v politice. A za druhé, já řadu věcí nevím.
já si nechám od vás poradit. Například jako pro mě fenomén bylo to, že oslovil své potenciální voliče, aby mu jaksi radili s programem. To znamená, jak si volič měl pocit, že má přímý vliv, že může se obrátit přímo tedy k prezidentskému kandidátovi a podílet se na formování jeho programu. A druhá věc, kterou říkal, já řadu věcí nevím, ale mám tady nějaký tým zkušených lidí, kteří rovněž nejsou nějak spojeni s předchozí politikou, ale jsou specialisty ve své oblasti. Já pamatuji na těsně před volbami, kdy on představoval ten svůj tým a nechal je mluvit. To znamená, ta představa toho člověka, který vše ví, odpoví vám na jakoukoliv otázku, na druhé straně člověk, který vlastně vám svým způsobem jaksi nabízí, abyste promítli do něj svá očekávání. Jo? Já myslím, že tady to byl velice dobrý tah, že ukrajinská společnost už byla unavená, jo? Z těch kandidátů, kteří vědí vše a mají na všechno odpověď. Jo? To znamená, tohle byl důležitý moment podle mě. A ten tým, jak ho představil těsně před těmi volbami, tak působil si mladě, věkový průměr až na výjimky byl velice nízký a zajímavě. Jo, lidé, kteří měli za sebou třeba zkušenost s nekomerční sférou nebo měli vzdělání na západě, znali jazyky, takže vlastně slibovali Volodymyr Zelenský, že pokud nevím já, ví moje okolí, bude vědět. Ano. A pojďme tedy teď, jestli mohu poprosit, do toho okamžiku nástupu do funkce a ukázky své razance, kdy rozpouští parlament, což si myslím, že to byl právě ten první signál, kterým všem těm, ať už v zahraničí nebo na Ukrajině, očekávali, že to bude takový ten šašek, který je rád, že si sáhne na pozlátko velkého politického světa a jinak bude poslouchat, co mu kdo řekne, takže takový chlapík se tam opravdu neobjevil. Já myslím, že to byl logický krok, důvodněný dvěma věcmi. Za prvé musíme si uvědomit, jak vypadaly nálady nebo vztah vlastně k té politické elitě před zvolením Volodymyra Zelenského. Drtivá většina ukrajinských občanů v průzkumech dlouhodobě se vyjadřovala, že země se neubírá správným směrem. Téměř na nule byla popularita právě parlamentu. Klesala popularita Petra Porošenka, to znamená, byla tam obecně nedůvěra v jakékoliv státní instituty. Jediná výjimka byla armáda, byla církev, možná ještě domácí média, jinak státní instituty, jeden jako druhý, vláda, parlament, prezident, vlastně byli téměř na nule. A Volodymyr Zelenský toho využil. A druhá věc, kterou chci zdůraznit, je to, že pochopitelně ten jeho zisk, a to je potřeba si tady připomenout, v druhém kole 73%. No, něco, co nemá obdoby, tak velký rozestup mezi těmi kandidáty, nemá obdoby v ukrajinských prezidentských volbách vůbec. A bylo jasné, že na vlně popularity osobně Volodymyra Zelenského se poveze i jeho strana, která byla s ním spojována, i když on už nebyl v jejím čele, ale samozřejmě vědělo se, že jsou to prezidentští kandidáti spojováni právě s Volodymyrem Zelenským. Snaha předtím, než začnou problémy, než začne klesat popularita, tady myslím, jsme toho svědky potom v těch dalších měsících, tak právě na tom vrcholu popularity využít té situace, rozpustit parlament. Udělal to Volodymyr Zelenský jaksi v rámci řeči, kterou se obrací jako nově zvolený prezident přímo parlamentu, tak jim oznamuje, že je rozpouští. Velký úspěch bylo to, že ústavní soud potvrdil toto rozhodnutí, čili velice brzy potom v létě volby prezidentské se konaly na jaře. V létě jsme potom svědky dalšího volebního triumfu Volodymyra Zelenského v podobě fenomenálního úspěchu jeho politické strany Sluha lidu. A tady, abychom si uvědomili, k čemu v roce 2019 došlo, tak možná dvě poznámky. První, Volodymyr Zelenský razil tezi o tom, že všichni kandidáti jsou mimo politiku. To znamená, jsou to nováčci
byla největší obměna vůbec ukrajinského parlamentu v dějinách. Mm-hmm. Přicházejí lidé bez zkušenosti s politikou. A za druhé, to, co nemá obdoby v ukrajinských novodobých dějinách, je to, že prezident má většinu v parlamentu, tak to jistou. Jenom abych upřesnil, i u minulých prezidentů se podařilo nějakým způsobem sformovat většinu, ale stálo to úsilí. Volodymyr Zelenský tady má k dispozici obrovský poslanecký klub, s kterým může prohlasovávat vlastně zákony, aniž by se ohlížel na jiné. Dokonce, abych to dokumentoval, ukrajinský politický vzpomník na to neměl ujmenování, protože se vždycky předpokládalo, že po každých volbách se bude formovat koalice, tak se používá takový krásný termín monokoalice, jo, který je nesmyslný, tedy když je koalice, tak se předpokládá, že tam těch stran je víc, takže monokoalice. Čili může jaksi dělat velké věci, které sliboval ve svém programu. V souvislosti s jeho nástupem do funkce ale musíme zmínit i jednu kontroverzní záležitost. Když se provalila nebo když se zveřejnila kauza, která je známá pod označením Panama Papers a která ukazuje, jak různí politici na různých místech světa si odlévají, na to máme ten český výraz, jak to bylo, vybočují, nebo jak nějaký ten český politik to řekl, odklánějí si peníze jinam, tak i Volodymyr Zelenský byl mezi těmi politiky a i on si tedy odklonil minimálně část svých úspor a část svých peněz stranou. Jak to je s tímto škraloupem? No, já bych tady možná dodal, že mnohem větší dopad tenhle ten skandál měl pro jeho soupeře. Totiž on tohleto se odhaluje ve chvíli, kdy on už je prezident, ale je potřeba říci, že tohle je velké téma pro ukrajinskou politiku a mnohem víc to poškodilo předtím právě jeho hlavního soupeře Petra Porošenka, na kterého se podobný skandál také provalil. V případě Volodymyra Zelenského se to týká roku 2021, takže jsme vlastně krátce před těmi událostmi. Provalilo se to, že právě těmi různými zvláštními kanály odklonil, abych použil to oblíbené slovo, 40 milionů dolarů právě od oligarchy Ihora Kolomojského. Takže myslím si, že to byla jedna z kauz, která poznamenala jeho popularitu, která před vypuknutím válečného konfliktu v únoru tohoto roku měla tendenci prostě klesat. Jeho popularita někdy před válkou se pohybovala kolem 20%, což když si vezmeme ten jeho volební úspěch, tak je pád, který se zastavil. On byl silný právě někdy v tom druhém roce jeho prezidentství. Nicméně už byly debaty, ještě než tedy přišla válka a ta ruská armáda vtrhla na ukrajinské území, tak vůbec se spekulovalo nad tím, zda Volodymyr Zelenský bude schopen jaksi obnovit svůj mandát, protože proti němu se vytvářela poměrně silná koalice, opět s podezřením za účasti jaksi oligarchu, konkrétně jiného oligarchy, Rinata Achmetova, což je nejbohatší muž Ukrajiny a rovněž taková šedá eminence ukrajinské politiky. Tolik tedy jenom k tomu skandálu. Já myslím, že byl jeden z několika, které zažíval Volodymyr Zelenský. Myslím, to, co bylo ještě podstatnější než tohle, tak bylo podezření z korupce. To znamená, nesnad on osobně, ale jeho okolí. Totiž s Volodymyrem Zelenským byl spojen program velké výstavby. To jmenovalo, kdy kromě výstavby silnic, což byl takové to hlavní téma, budování například infrastruktury, mostů, letišť, škol, nemocnic a tak dále. A bylo podezření, což opět nic nového pod sluncem v Ukrajině, to, že část těch peněz mizí tam, kam by neměla. To znamená, končí v kapsách lidí, kteří jsou spojeni právě s tou politickou silou
sluha lidu, nebo se vyskytují v prezidentově okolí. Musím říct, že mně připadá, zase je to z mé strany hypotéza, mohu se zcela mýlit, ale připadá mi to jako neuvěřitelný, opravdu možná až generační střet takové té staré robustní politiky těch ledoborců, které prostě prorazí cestu silou, možná i určitou arogancí toho, já to všechno znám, všechno vím, za zády mám peníze a svoji silovou kliku oligarchů nebo mně oddaných jiných lidí a protlačím to dopředu. A vlastně, i když se toto vztáhnu teď už na tu polarizaci Putin-Zelenský, tak vlastně teď spouštím tu hypotézu, představuji si debatu někde v pracovně v Kremlu, kde to musí vypadat úplně jasně ložená situace. Máme tady nějakého populárního komika, kterého si ti místní lidi zvolili, podívejte se na to, teď mu dramaticky padá popularita dolů z nějakých 75 ve volbách na 20% prostě před pár měsíci doslova, tak není se o čem bavit. Teď je ta vhodná chvíle tu zemi tedy dorazit a srazit na kolena. A proti tomu stojí Volodymyr Zelenský jako úplně nový moderní typ člověka, který komunikuje úplně jiným způsobem, oslovuje voliče úplně jiným způsobem. A vlastně, jestli se něco projevuje jako prvek jeho síly, tak je to určité přiznání vlastní slabosti. To mi připadá, že to je taková jako nit, která se nese tou jeho kariérou, že on umí během těch voleb říct, já tomu nerozumím, poraďte mi. Pokud se nemýlím, tak on dokonce se nechal, aby se proti němu manifestovalo, že on nerozháněl nebo nenasadil policii, aby rozehnala. Takže stále připouštěl to vlastně, že má určitou slabost, kterou možná zůstával lidský. Je to moc divoká hypotéza, toto srovnání těch dvou světů? Myslím, že určitě ne. Já bych možná se vyjádřil k tomu vztahu, řekněme, jaksi Kremlu k samotnému Zelenskému. On dostal od sdělovacích prostředků státních ruských dobu hájení. On, když jsem sledoval, jak informují ruské státní sdělovací prostředky o jeho zvolení, tak tam byla jistá očekávání, daná tím, že tou negativní figurou, krajně negativní právě součástí té vozovka chunty, která přišla k moci po Majdanu, byl Petro Porošenko. Jo, takový byl prostě vykreslován dokonce jako někdo, kdo ty volby zmanipuluje, že tu moc nepustí a tak dále. A tady je jedna událost, která myslím vstoupí do dějin politické kultury minimálně na tom posovětském prostoru, totiž právě v zájmu vyhnout se nějakým těm tradičním formám volební kampaně, tak Volodymyr Zelenský přišel s nápadem v době kampaně, s nápadem veřejné debaty, ne debaty někde ve studiu, ale veřejné debaty na stadionu. To trochu zaskočilo Petra Porošenka, který po jistém váhání natočil slavné video. Vidíte, že vlastně přistoupil na tuto formu komunikace s Volodymyrem Zelenským, protože natáčení videí byl samozřejmě, se cítil jako ryba ve vodě, Volodymyr Zelenský, jeho tým. Na to přistoupil Petro Porošenko a v takovém tom jeho stylu mu odpověděl slovy, když stadion, tak stadion. A opravdu se odehrála v dubnu roku 2019 historická událost, kdy na hlavním stadionu v Kyjevě jsou stoupenci obou dvou táborů, kteří nějak hlasitě vyjadřují své emoce, překřikují třeba ty kandidáty a tak dále. A před tím davem vlastně stojí Volodymyr Zelenský a Petro Porošenko a navzájem do sebe se pouštějí. Je to něco, co muselo, myslím, zapůsobit i na diváky v Rusku, protože si představte, že před vámi budují vlastně ten obraz nějaké téměř fašistické chunty, která svrhla zákonného legitimního prezidenta a teď najednou si uzurpuje moc a najednou hlavní představitel této chunty čelí skutečně jaksi ponižování, protože Volodymyr Zelenský využil tuhletu šanci naplno. Je otázka, kdo tu debatu vyhrál, ale opět se jaksi potvrdilo schopnost Volodymyra Zelenského nějak jaksi zapůsobit na DAF a být kreativní v tom smyslu. Byť Petro Porošenko rozhodně je jaksi skvělý rétor, tomu nelze upřít a opravdu se snažil maximálně. Problém nebyly jeho schopnosti Petra Porošenka, problém bylo něco, co se nazývá anti-rating. To znamená
měl problém v tom, že byla velká část obyvatel Ukrajiny byla rozhodnuta, že nebude pro něj hlasovat z žádných okolností. To byla obrovská výhoda Volodymyra Zelenského, který právě získává tyhle ty voliče, kteří v tom druhém kole se to jasně projevilo tím poměrem 3/4 voličů pro Zelenského, 1/4 zhruba pro Petra Porošenka. Čili tenhle ten obraz vlastně zůstal v paměti, aspoň mě, tedy z té předvolební kampaně, jo, toho stadionu, kdy navzájem se ti dva překřikují, navíc na ně křičí jejich stoupenci. Vlastně na Ukrajině není možný kult osobnosti, jo, který vidíme teď budovaný, musíme říci, u poměrně velké části ruské společnosti, souvislosti tedy s politikou Vladimira Putina a s jeho osobou. Něco takového si těžko umí představit na Ukrajině. Jo? Ta moc není sakralizovaná na Ukrajině. Jo? To znamená, ještě předtím, než vypukla válka, tak jsme byli svědky toho, že například demonstranti přišli vyjádřit svůj nesouhlas se Zelenským přímo před prezidentský palác, dokonce tam počmárali dveře toho prezidentského paláce ve vládní čtvrti v Kyjevě. Mimochodem to se stalo jedním z takových symbolů těch protestů proti Zelenskému. A vlastně demonstrace nebyla rozehnána, nikdo neskončil na dlouhé roky ve vězení a tak dále. A mimochodem Volodymyr Zelenský sám tohleto ve svém jednom ze svých projevů, teď už válečných, zmínil. Když porovnával politickou kulturu na Ukrajině a v Rusku, tak právě zmiňoval to, že ještě před válkou proti němu lidé demonstrovali a demonstrace nebyly jaksi rozháněny. Já myslím, že kdyby se o to někdo na Ukrajině i pokusil, tak riskuje velké problémy, protože lidé jaksi na Ukrajině, demonstranti rozhodně se nenechají být a odvážet se někam na služebny, kde potom jsou tvrdě vyslýcháni nebo čelí nějakému násilí. To myslím, že by ukrajinská společnost nebyla schopna zkousnout. Konec konců i ten druhý Majdan, jaksi roznětkou bylo zmlácení studentů. Ono se ukazuje, že ten ukrajinský člověk je vůbec tuhý mnohem víc asi, než se zdá mnoha lidem zvenku, nebo než se zdálo. Je to zosobněno jak hrdinstvím bojovníků a obránců, jak vlastně i jako podle mě celkem fungujícím mechanismem těch humanitárních evakuací žen a dětí a že vlastně o tom rozdělení rodin na bojujícího muže a pokud možno zachráněné, přemístěné ženy a děti, to je vlastně symbol dávných časů, který jakoby v dnešní době už byl zapomenutý, ten silný sentiment k vlastní zemi a jít za ní bojovat. Který další samozřejmě tady stělesňuje Volodymyr Zelenský, patrně opravdu si myslím je na místě tomu říct, že hraje další svoji roli, že přijal tu roli toho hrdiny, opravdu zjevil v politice prvek hrdinství a toho politika, který není řízen pragmatickou volbou, ano, přijmu nabídku, odjedu do exilu do Spojených států, jak nabízel prezident Joe Biden, ale naopak převléknu se do vojenského, budu tady, stanu se tváří symbolem toho odporu, i když na něj a na jeho rodinu je vypsaná odměna, jak opravdu na nějakého psance. Jak uchopit tady tuhletu situaci politik versus v uvozovkách politický herec, hrající brilantně roli toho národního hrdiny? Já myslím, že klíčem je i to, o čem jsme mluvili. Třeba pro mě osobně, řeknu svůj názor, to, jak vystupuje Volodymyr Zelenský, pro mě je a není překvapení. Opravdu tady, myslím, pro ten obraz Volodymyra Zelenského bylo důležité to oceňování, které bylo ze strany Ruska pochopitelně ve chvíli, kdy se změní ty sympatie na antipatie, tak právě všechny možné hříchy s ním spojované, taková ta dehonestace právě jako komika, který někde se předváděl, jak takový člověk může být vůbec prezident a tak dále. Konec konců to vidíme i v reakcích od obyčejných Rusů, když reagují na Volodymyra Zelenského. Já si nemyslím, že by snad jako většina Rusů považovala Volodymyra Zelenského za nacistu nebo fašistu, ale takové to podceňování, vysmívání, jo, že jako, podívejte se, jako vy máte prezidenta, tak opravdu to, že to, jak se hrál tu roli dobře teď
toho, který sjednocuje národ. Ta jeho odvaha je částečně překvapením, ale jako není překvapením, pokud se podíváme na to jeho zázemí. Opravdu já bych zdůraznil to, co on sám ještě předtím, než vůbec netušil, že nějaká válka přijde. Naopak, on byl zvolen s mandátem míru, kdy řešit vše klidnou cestou. K tomu možná se ještě vrátím, k tomu tématu míru a těch dalších kandidátů. To je potřeba taky možná jak si vysvětlit pro naše diváky, ale opravdu to formování v těch 90. letech, ta schopnost nějakým způsobem se prosadit v silné konkurenci, vzpomeňme si na to, jak on potom bude zmiňovat, že podívejte se, jo, my jsme tady jako chlapci z Krivého rohu, jsme to všem ukázali, všem jsme to natřeli, zvítězili jsme jak ostatními, opravdu to, že byl schopen tvrdě pracovat a opravdu abychom především zdůraznili a znovu se vracím k té své myšlence, jako jedna role je tedy někde jako komik nebo herec, ale opravdu jako úspěšný manažer, jo, který musel vybudovat skutečně od počátku vele úspěšný projekt, který zbohatnul díky svému talentu. Jak si na rozdíl od jiných na Ukrajině, ne nějakými zvláštními způsoby rozkrádání majetku a tak dále, skutečně svou tvrdou prací. Jo, to znamená, jak si pro okolní svět možná ten obraz právě toho komika, to, že mimochodem i u nás potom, když přišlo téma Volodymyra Zelenského, tak jedna z prvních věcí, která se zmiňovala právě to vítězství ve Stardance, což je nějaká dávná minulost a je to jedna z mnoha epizod, jo, jeho života, tak najednou nám měla vysvětlit, kdo je vlastně Volodymyr Zelenský. Tak já spíš, abych řekl, zajímavost. Ale ještě k tomu míru, Ještě já se omlouvám. Já jsem moc rád, že se k tomu vracíte, k tomu mandátu míru a je dobré se toho dotknout, protože vlastně myslím, že to je několik dnů zpátky, kdy na Ukrajině právě byla pozastavena činnost proruským stranám, ale na druhou stranu Volodymyr Zelenský přece je relativně proruský kandidát, nebo on nebyl žádný rusoběc. Jestli tímto směrem míříte, tak budu velice rád, když to okomentujete. Ano, to rozhodně ne. Já bych možná opět to rozdělil na dvě věci. Za prvé řešení otázky Krymu a řešení války na východě Ukrajiny. Jenom připomínám, my teď používáme slovo válka, ale pro Ukrajinu ta válka nezačíná 24. února 2022, ale začíná už na počátku roku 2014 okupací Krymu a událostmi na Donbase. Čili Volodymyr Zelenský přichází s tezí o mírovém řešení. Tady bych rád řekl jednu podstatnou věc. Nikdo z těch prezidentských kandidátů nesliboval válku. Všichni byli vlastně kandidáti míru. Mm-hmm. Otázka byla, jak si navysvětlenou pro naše diváky, jakým způsobem se ta situace vyřeší. Všichni tvrdili, že musíme především jednat. To znamená, řešení není na válečném poli, ale na poli diplomacie. Rozdíl, když to teď stáhnu, nebudu zmiňovat jiné neúspěšné kandidáty, stáhnu to na ten hlavní souboj Petro Porošenko a Volodymyr Zelenský. Petro Porošenko rovněž ani jednou nezmiňuje to, že by měla vyrazit ukrajinská armáda a zabrat Donbas, nebo nedej Bůh začít zabírat Krym, riskovat konflikt s Ruskou federací. Kdokoliv by to sliboval v roce 19, může rovnou zapomenout na vůbec nějakýkoliv úspěch v prezidentských volbách. 10% ukrajinské společnosti zhruba podle dlouhodobých výzkumů bylo stoupencem jaksi válečného řešení. To znamená, jak si mobilizovat armádu a vyrazit vpřed. 10%. To znamená, ten zbytek byl pro různé varianty mírového řešení. Rozdíl podstatný v tom, jakým způsobem. Petro Porošenko akcentoval spojenectví se západními partnery a tlak na Rusko. To znamená, být tvrdý, tlačit na Rusko a tlačit na Rusko s pomocí západních partnerů. To, co řekl Volodymyr Zelenský a co mu potom budou mnozí vyčítat, a možná bude i důležité pro to, jak se budou vyvíjet události dál, je to, že on jasně dal najevo, že v zájmu vyřešení té situace, v zájmu toho, abychom ušetřili lidské životy,
tak je on ochoten se sejít s Vladimírem Putinem a najít kompromis. To chtělo jistou míru odvahy, protože poté, co tento výrok padl, tak se na něj obrátili, proti němu obrátili ti stoupenci právě těch razantnějších řešení. Upozorňuji, ne válečných, ale razantnějších řešení. To znamená, nebudeme přece s Putinem jednat, prostě Rusko má být dotlačeno k nějakým kompromisům, jednání nejsou možná. Volodymyr Zelenský řekl, sedneme si s Vladimírem Putinem, on napíše své požadavky, svoji představu, já svoji a budeme hledat nějaký průnik. To vše zdůvodňoval tím, že chce, aby se Ukrajina rozvíjela úspěšně, aby skončila ta nejistota a především, aby se ušetřili lidské životy. O tohle se skutečně pokusil. To je potřeba říci, ta jednání dokonce proběhla, měl možnost si poslechnout, co Vladimír Putin chce, nicméně ta jednání se vytvořila ve slepé ulice a končí tragédií, kterou dneska vidíme. Pokud jde o tu druhou část, kterou jsem sliboval, to je také podstatná, ale která se týká zase jaksi vnitřních záležitostí Ukrajiny. Totiž kromě toho, že chce jednat s Ruskem, tak Volodymyr Zelenský přichází s jednou myšlenkou, která je v opozici vůči tomu, co říká Petro Porošenko, totiž, že by jazyková otázka, která je na Ukrajině velice citlivá, od doby, kdy Ukrajina jako samostatný stát v roce 1991 vznikla, a to je jazyková otázka, totiž otázka, zda tedy ukrajinština má být jediným státním jazykem, nebo zda ruština má mít nějaké zvláštní postavení. Volodymyr Zelenský je příkladem jaksi generace politiků nebo generace Ukrajinců, která už tu otázku, zda jeden nebo dva státní jazyky neřeší. On jasně řekl, že ústavu měnit nechce, v ústavě ukrajinské je to jasně řečeno, jediným státním jazykem je ukrajinština. Ovšem, opět musíme dodat, a dodává Volodymyr Zelenský, je to, že každý může používat jazyk, jaký chce. To znamená, všichni by měli znát ukrajinštinu, ukrajinština nechtě hlavním jazykem nebo jediným jazykem sféry fungování státu, ale doma, na ulici a tak dále, v obchodě si každý může mluvit jazykem, jak chce. To znamená, má se tím na mysli především ruština, i když na Ukrajině jsou jiné jazyky, například maďarština, jako regionální jazyk právě toho západu Ukrajiny a tak dále. Jde hlavně o ruštinu. Víme, že velké oblasti Ukrajiny jsou ruskojazyčné, východ, jihovýchod, především tyto oblasti. Tak. A druhá věc, kterou říká, historická paměť by nás neměla rozdělovat, říká, že ano, probíhá dekomunizace, odstraňují se sovětské pomníky, ale na jejich místo by měly přijít pomníky, které nebudou rozdělovat. My budeme volit nikoli v kontroverzní osobnosti, víme, o kom mluvíme, představitelích třeba ukrajinského nacionalismu, si myslíme o nich, co chceme, ale jsou to osobnosti, které rozdělují. Stepan Bandera je takový ten symbol toho. Pochopitelně má své stoupence, má své odpůrce, ale to je potřeba říci, je to osobnost, která nikdy nebude úplně spojovat celou Ukrajinu. Uvidíme po této válce, ale předpokládám, že ani po této válce to tak nebude. A samozřejmě musíme taksi prostě brát ohled na to, že jsou tady u nás spoluobčané, kteří to vidí jinak, třeba sovětskou minulost a tak dále. Petro Porošenko jde do těch voleb jednoznačně pod heslem, které zní jazyk, víra, armáda. Jo, tím je to řečeno. To znamená, akcentuje tu jazykovou otázku ukrajinizaci, v závěru jeho mandátu je přijat jazykový zákon a tak dále. Takže v tomhle tom Vladimír Zelenský jakoby nabízí nějaký kompromis. Víme, že mimochodem k té jazykové otázce, která je neobyčejně zajímavá na Ukrajině a sloužila by si jistě větší pozornost, otázka vlastně identity ukrajinské a jazyka a tak dále, my jsme o tom mluvili i v tom našem díle o Ukrajině, tak jenom k tomu bych chtěl dodat, že vlastně Vladimír Zelenský, se podíváte na jeho vystoupení, tak jsou v ruštině. Ukrajinština tam zní jako takový zvláštní doplněk, jako zdroj humoru a tak dále, jinak on byl ruskojazyčný. Ten Krivý Rih je právě ta část Ukrajiny ruskojazyčná a
Dokonce Volodymyr Zelenský se musel nějak, říkám úplně od počátku, ale přece jenom tedy ty jaksi své návyky v ukrajinštině získávat. On to bral s humorem, jo, že například tvrdil, že teď zjistil, že jako víc poslouchá tu ukrajinštinu, jak je to krásný jazyk, takže jako se to naučí. A je vidět, že opravdu jeho talent se projevil i zde, protože teď už výborně zvládá ty projevy v ukrajinštině, s čím šlo na počátku problémy a byl za to kritizován právě tím táborem, řekněme, národoveckým, nacionalistickým. No. Připadá mi, že na závěr bychom se měli ještě dotknout jednoho tématu, předpokládám, že to asi nebude na dlouho. Hovořili jsme o oligarších a o jeho případného napojení na oligarchy, hovořili jsme o finančních skandálech, které otřásaly Ukrajinou a které nějakým způsobem se dotkly i Volodymyra Zelenského, ale ještě jsme se nevyjádřili k těm větám, které říkají, že je to feťák, že je na drogách a že je to tedy úplně nějaký jako šílený člověk. Má nějaké drogové skandály? Má něco, o co by šlo tady toto opřít, anebo to jsou jen bohapusté pomluvy? Já bych možná rovnou zmínil, že tohle byl oblíbená zbraň, byla to nejenom ze strany ruské propagandy ve chvíli, kdy se jim Volodymyr Zelenský znelíbil. Chodem se podíváte na vyjádření z ruské strany, jak to pořád tam zní, že vlastně vidíte, že musel být pod drogami a tak dále. Mimochodem tohoto používal i jeho hlavní soupeř Petro Porošenko. Ty argumenty o tom, že je narkoman, alkoholik. Pokud jde o tu narkomanii, tak to není nějak potvrzeno. Pokud jde o alkohol, tady opět ta otevřenost Volodymyra Zelenského se projevuje. Když se podíváme na jeho výroky, na jeho vzpomínky na alkohol, tak asi říká toto. Ano, alkohol k naší profesi patří, alkohol mi není cizí, nicméně opijím se zřídka, jsem schopen vypít třeba láhev vodky, to zase dokumentuje tu svoji tvrdost, co všechno snese, nicméně říká, nemohu být alkoholikem ve chvíli, kdy musím zvládat takové věci, které jsem zvládal. To znamená, alkohol mu není cizí, jinými slovy, to nijak netají, není v tomto pokrytec, ale opravdu, když se podíváme na tu celou jeho kariéru, tak kdyby spadl do nějaké alkoholové nebo drogové závislosti, tak by nemohl rozhodně dosáhnout těch věcí, kterých dosáhl a rozhodně tohle vypětí by z těch posledních týdnů by nebyl schopen snést. Pane doktore, já vám mnohokrát děkuji za příležitost poslechnout si váš výklad. Podle mě to je nesmírně důležitý vstup do té obecné diskuze, která se v dnešní době odehrává nejenom u nás, ale vlastně na celém světě. Za sebe mám pocit ještě takového malého dluhu k osobě Volodymyra Zelenského, že jsem vlastně říkal, že on hraje tu roli, ale je třeba si říci, že to v tuto chvíli jsou i reálné skutky. On skutečně je statečný, on skutečně je schopen sjednotit ty lidi své země a motivovat je k obraně své země a i schopnost, jakou dokáže se prosazovat a získávat pozornost v parlamentu nejvlivnějších zemí na země kouli a ještě způsob, jak jsou ty jeho projevy připravené a jak dokonale pracují i s národními mýty těch, kterých zemí, nebo s národními bolestmi, s historickými příběhy a jak dokáže ukazovat paralely ve své zemi. To jsou všechno prvky, které si podle mě naprosto ten obdiv zaslouží i s plným vědomím všech těch různých vad na kráse a chyb, které jeho cestu lemují. Právě, jenom bych dodal k tomu to, že jako mě bylo cizí to zpochybňování schopností Volodymyra Zelenského nebo podceňování vlastně od počátku. Já jsem měl opatrný přístup k němu, když se stával tím prezidentem, nicméně jsem nezdílel takovou tu hurá kritiku nebo takové to jaksi podceňování od počátku. Tady jsme u jednoho důležitého momentu pro mě osobně, totiž na co hrál jeho protikandidát Petro Porošenko, hlavně to byla jeho autorita za hranicemi. Jo? Tedy, že jak někdo jako Volodymyr Zelenský bude jednat s velkými státníky, jak bude reprezentovat Ukrajinu, opravdu se ukázal od počátku jeho zvolení to, že toho je schopen. On se nedopustil nějakých fatálních chyb. Samozřejmě byla cítit zpočátku určitá nejistota a tak dále, ale rozhodně jsme neviděli nějaké fatální chyby nebo selhání.
teď pro mě opravdu ta jeho role je zajímavá a jaksi nová. To znamená toho opravdu globálního státníka, můžeme říci, který, jak vidíme, vystupuje před různými tedy jaksi fóry, ať už jsou to demonstranti u nás v Praze, nebo tedy jaksi americký kongres, Bundestag, a všude sklízí tedy ovace. Tohle, myslím, jako je zajímavý bez pochyby historický příběh, a když se ptáme na ten odkaz, já bych rád možná na závěr jako bonus svým způsobem, abych opravdu vzpomněl si na jeho slova vlastní ještě předtím, když vůbec netušil, co ho čeká. Vůbec ještě, když ještě přemýšlel nad tím, jestli se stane tím kandidátem, tak řekl slavná slova, když říkal, že když pokud by se stal prezidentem, tak vztah Ukrajinců k němu bude mít tři fáze. Za prvé, první fáze, budou na něj házet špínu. Druhá fáze, začnou si ho vážit. A třetí fáze, budou plakat, až bude odcházet. To, myslím, je geniální výrok. Tak pokud bychom to vzali, tak prvními dvěma fázemi už prošel. Jo, tedy ta předpověď byla úplně přesná, to házení špíny, to myslím, že byl oblíbený sport těch měsíců před samotnou válkou, jak ukrajinských médií, tak velké části ukrajinských politiků. Teď jsme v té druhé fázi, bez pochyby, tedy to, že začínají lidé si ho vážit. Vidíme průzkumy, dokonce ve válečné době na Ukrajině probíhají sociologické průzkumy. Vidíme, jak ta křivka padající jeho popularity se zlomila, teď je kolem 90%. A třetí fázi uvidíme. Já doufám, že fáze nenastane jaksi brzy, to odcházení, ale opravdu jaksi zajímavá předpověď. A druhá věc ještě k tomu odkazu, totiž když se ho ptal novinář Gordon na pomníky, které by třeba eventuálně mohly stát po Ukrajině, tak on sám se opět ve svém stylu vyjádřil, že by se nerad na ně díval, na své vlastní pomníky, ale přece jenom, že by byl rád, kdyby v jeho rodném městě třeba nějaká malá ulice byla pojmenována jeho jménem. To, myslím, opět další tedy skvělá předpověď, to myslím, že můžeme očekávat konec konců už teď ne přímo na Ukrajině, už vidíme v zahraničí, už ty nápady jsou na pojmenování tedy ulice jeho jménem. Takže vidíte, jak vlastně jsme úplně v jiné atmosféře teď, v jiné době, můžeme říct, začíná nová epocha nejenom pro Ukrajinu, ale pro celý svět, a vlastně některá slova je dobré si stejně vzpomenout, v jaké míry vlastně byla prorocká. Mnohokrát děkuji. Nakolik sám vodku nepiju, protože mi nechutná, ne, že bych byl kategorický odpůrce alkoholu. To jste dva. Teď bych s radostí aspoň malou sklenku nalil, protože do toho politického prostředí i Ruska, i Ukrajiny, a nejen politického prostředí, rozhodně ta vodka patří. A s radostí bych připil na dálku, aby opravdu to jeho odcházení, až přijde, tak bylo z jeho vůle, a ne proto, že ho nějaký hrdlořez dopadne a zabije, jak mu to teď v současné době hrozí. Buďte zdrav, děkuji. Děkuji za pozvání a budu se těšit někdy příště. Naschledanou. Naschledanou. Díky, že jste podcast či video doposlouchali až do konce. Pokud nám dáte like nebo odběr, pomůžete nám v algoritmech vyhledávačů. Mějte se prýma, ahoj, váš Petr Horký.